co dělat na online táboře v den zamyšlení? Budíček! Budíček! Tak jo? Tak začneme počítat. Zabal kufr a vyprav se do tábora. Styč státní vlajku. Nástup ke vztyčení státní vlajky. Postav si stan a řádně ho uklid ke kontrole. Moment. Prach! Pomáhej v dopoledních činnostech. A dej si na chvilku pauzu. Polední klid do půl třetí.
Přepadni blízký tábor. On se vzhůru nebo střelem špačku! Večerka! Honzo, vstávej! Honzíku, vstávej, máš noční hlídku. No jo, už vstávám. A užij si napínavou noční hru.